Smolné Krupěje. Bav zase, no. Goodbye, Prima. Ivo Šturka, Smolná Krupěje. Temné jsou pohraniční lesy, tam ani slunce nezahřeje. Tam v přítmí větve těžké svěsil, smrk vysoký a rozložitý, a v jeho kůře slzy svítí. Čisťonké, smolné krupěje. Pověz mi, smrku velikáne, proč po tváři ti slzakane? Zašuměl přísně obrdět, jako by začal vyprávět. Měsíc už v mračnech ztrácel záři a já ji chytal ve větvích. To mě to prasklo. Síček stichl a stichli i dva venčáři. Dva mladí chlapci ponoření do stínu mého kořánu. Prasko, ten srdce pohání. Pak zase ticho, tma a pění. Tma v lese má své rozmary. Ten zvuk byl ale odměšlivý. Chlapci naše zbraně zamířili, šel od hranic, šel od čáry. A tma je černá jako stůl. Větvička praskla, výkřik stůj. Noc protrhly v divném chvatu ohničky cizích automatů. Kryju své chlapce, dýchám s nimi. Chrání mě před kulkami zlými. Na smrky volám vousaté, neslužte, bratři, nepříteli. Vydejte zradu od platě, uhněte, pusťte naše střely. Poslechl soused, odkryl cíl. Přibyly kulky zrádce k zemi. Já jejich salvu zachytil. Naši ti byli zachráněni. Tam, kde se vryla střela cizí, slza se vráskou rozleje. Vždyť já dám rád tu trochu mízy a to, že pláču, dobré je. A stichl smrk náš obrovitý, jak slzy na něm šeru svítí, čisťonké, smolné krupěje. Bav zase, no. Jménem Sboru pro občanské záležitosti v Městském národním výboru vrácených Kynžvartů vás co nejsrdečněji vítám k slavnostnímu aktu vítání nových pohraničníků do našeho městečka. Dovolte mi, abych vám představila předsedu Městského národního výboru soudruha Ivana Jágra, předsedu školské a kulturní komise soudruha Jindřicha Bůcha, prosím soudruha velitele majora Jiřího Fornála, aby nám jednotlivě představili nové příslušníky pohraniční stráže. Další je Koblížek Tomáš, Jablonné nad Orlicí. Hoffman Pavel z Liberce. Zajíček Marian, Bernovákovo. Boďo Pavel, Závod Okresenica. Melíšek Jan, Velké Ulany. Gesať Ladislav, Komárno. Salivar Pavel, Havlíčkův Brod. Proucha Pavel, Svidnice. Čepreky Kamil, Topolnica. Amcha Karol, Brné. Bejnar Petr, Strašnice. Sígl Radovan, Nový Hrádek. Solar Alexandr, Benešov. Dědič Marian, Litoměřice. Havlíček Zdeněk, Vysoké Mýto. Svoboda Jan, Benešov. Černý Jiří, Pardubice. Mikula František, Praha. Ševčík Jan, Koněrovce. Bažo Attila, Slatina. Krátký Václav, Staré Ždánice. Kukla Petr, Svitavy. Cibulka Jiří, Ústí nad Orlicí. A Srb Bedřich z Prahy. Bylo předseda, to jsou všichni noví pohraničníci. Základní vojenskou službu u pohraniční stráže. Svoji nejčestnější občanskou povinnost budete plnit na hranicích dvou světů, světa socialismu a imperialismu.
Důležitost ochrany státní hranice naší Československé socialistické republiky a celého socialistického společenství je zvýrazněna současnou mezinárodní situací. Věříme, že všichni společně se svými kamarády a veliteli tento svůj úkol splníte co nejčestněji a mír pro naše občany uhájí. Dovolte mi také, abych vám řekl několik slov o místě, do které jste přišli ze všech koutů naší vlasti. Lázně Kynžvart je integrované město spolu s osadami Vysoká, Jedlová, Stará Voda, Sekerské Chalupy a Lazy. Do 12 let. Jsou v provozu po celý rok. Město je situováno v nadmořské výšce 730 metrů nad mořem, nad hranicí přízemních mlh a v místě vysokého osuny. Podnebí má ráz podhorský s účinkem tonizujícím, mírně dráždivý. Od 13. století zde stál důležitý pohraniční hrad, jehož podhradí vznikla trhová osada. Obec byla obdařena tržními výsadami, zvláště v 15. století. Od roku 1630 byl v majetku Metternichů, léčivé prameny jsou známy od roku 1454, ale lázně byly založeny v roce 1822. Hrad Kynžvart byl několikrát poškozen a znovu obnoven a až po požáru v roce 1648 zpustl. V lesích stojí klasicistní zámek, přestavěný draně barokní sídlo v roce 1833 podle plánu architekta Petra Nobileho pro knížete Metternicha. Pamatuje mnohé vzácné návštěvy a diplomatická jednání. V současné době je uzavřený a provádí se, když velmi pomalu, rekonstrukce. Ve městě jsou umístěny mimo již zmíněné dětské léčebny i průmyslové závody na výrobky staveného čedliče, zemědělské a lesní závody. V roce 1976 byla otevřena nová základní škola, v roce 1987 nové nákupní středisko a domov penzion pro důchodce. V roce 1985 se rekonstruoval tento národní výbor. Za dobré výsledky v plnění volebního programu dostal Městský národní výbor čestné uznání vlády 3. stupně za rok 1987. Navázali jsme s naším útvarem pohraniční stráže dobré styky a věříme, že spolupráce mezi vámi a naším Městským národním výborem se bude i nadále úspěšně rozvíjet. Soudruzi, vím, že vojenská služba je náročná, plná sebou odříkání. Všichni však víme, že bez ukázněné a bojeschopné armády by náš pracující lid pod vedením komunistické strany Československa nemohl dosahovat všech úspěchů, kterými se můžeme v současné době pochlubit. Věřím, že všichni správně chápete, zvláště v současné mezinárodní situaci, nutnost neustálého ideového působení na všechny občany a že budete ochotní zapojit se do našeho veřejného života, do naší výstavby, kulturní oblasti nebo práce Socialistického svazu mládeže a jeho pionýrské organizace. Za malou chvíli obdržíte na pobyt v našem kraji malou upomínku. Vítáme vás na půdě našeho lázeňského pohraničního města. Děkujeme vám, že i když jste odhodláni přispět k ostraze i ochraně západní hranice socialistického tábora. Upomínka, ať vám po celý život připomíná náš kraj i naše odhodlání uhájit jej proti každému nepříteli, jako to vždy v minulosti činili všichni vaši starší kamarádi. A nyní vás prosím, abyste se jednotlivě přišli podepsat do naší pamětní knihy Výboru pro občanské záležitosti sem před obřadním stůl.
Vážení příslušníci, přeji vám, aby vám základní vojenská služba uběhla, abyste si našli na vojně dobré kamarády a abyste se ve zdraví vrátili do svých domů. Styk. Pozor. Naschledanou soudruzi. Naschledanou soudru, předsedo. Teďka rozejdete, jestli budete chtít nějaké fotky, to si domluvíte tady s fotografem, jestli budete chtět navzájem vyfotit. No a pak rada za brigádu soudra majora Musila. Víte se, dneska se scházíme už prakticky po 2 rokoch a nadešla ta vaše chvíle, kdy se rozloučíme. 2 roky vám uplynuly jak voda. Když si to vezmete, když jste sem došli, když si vás už tady všechny pamatuju, jste byli kluci vyplašení, nevěděli jste pomáli, když jste došli ani jak se jmenujete. Když jsme vás provedl úsekem, tak jste pomáli hrouzou utěkali. A 2 roky jsou pryč a zítra odcházíte do civilu. Tím vám prakticky končí další etapa vašeho života. Za ty 2 roky, ať chcete nebo nechcete, se s vás stali ne už kluci, ale muži, taky se kus práce z vaší strany odvedl. Nebudu tady jmenovat ty, kteří měli úspěšné zadržení. Podíleli jste se většinu na tom, jak vás tady vidím většina. Byly i neúspěchy, byly i problémy, ale ty nesou život. Jednak tak, aby jsme ty úspěchy splnili. Za to já bych vám chtěl poděkovat za to všechno dobré, co bylo. Někdy jsme se potkali v tom horší, že jo, Duraj, Fulka a Spolek. Ale to taky patří k životu. Mám chtěl říct, abyste i v civilu na jedné straně nezapomněli, že jste sloužili pohraniční stráži 2 roky. To, abyste vždy měli na mysli. Pokud o vás budeme slyšet, aby jsme o vás slyšeli i z civilu, je to dobré. A ne z černé kroniky. Takže ten život máte dál před sebou celý. Budete pracovat, zůstanete někdo už je ženatý, na některého čeká to v brzké době, některý už máme děti, kde je otec, nevidím ho. Takže i ten život vám bude jinší. Ty 2 roky, co jste tady se naučili, na to nezapomeňte. Vždycky si rádi na tu dílení vzpomenete, to vám říkám dneska, až pojedete nebo zítra, tak budete nadávat, ale uvidíte, že ten život vás to naučí. A chtěl bych vám popřát na závěr do toho života všechno nejlepší. Ty představy, které máte, aby vám všem vyšly, abyste se zapojili do toho pracovního poměru, jednak i do té aktivní práce, ti, co jsou ve stranických organizacích, ve svazáckých, zkušenosti někteří tady z té práce máte, tak co jste se naučili, abyste taky předávali a učili civilu ty ostatní. Já bych vám jménem svým a jménem všech funkcionářů chtěl poděkovat, popřát vám v tom civilním životě už hodně štěstí, zdraví, no a kdo je ženatý, tak i těm manželkám a dětem, tak abyste vždy šťastně prožili nebo šťastně prožili ten zbytek života. A na to si neodpustím, a abyste šťastně dojeli domů. To je jedna z nástrah, která vás ještě čeká, která vás nemine. Společně teda dělali, tak i za to teda dík.
dík za to, že jste teda své povinnosti, kterými jste byli pověřeni tím, že jste sloužili v pohraniční stráži, jste splnili. A i do toho budoucna, až se teda vrátíte domů, vzpomeňte si někdy na tuto oblast, kde jste teda sloužili, strávili jste 2 roky. Nezapomeňte, že jste byli v Chebském okrese na dělení patřící pod Lázní Kynžva. My, pokud se sem dostanete, budeme rádi, když vás tady vidíme. Takže do toho vašeho civilního života hodně úspěchů, štěstí, zdraví, spokojenosti i rodičům, protože se domnívám, že rodiče na vás rozhodně můžou být hrdí. Takže ještě jednou děkuju, hodně zdraví, spokojenosti v civilním životě. Na nějakou vzpomínku na to, že jste teda sloužili, bych vám dal. Ten až dá. Ten kolektiv, který jste si tady vytvořili, byl, věřím, dobrý, jako já, když jsem byl na vojně, taky jsme měli velice dobrý kolektiv. A vzpomeňte si, že dneska si z toho děláte legrácky, ale za pár let si... Výbor, kde byl nejlepší vedoucí svalácké skupiny četař Fátor a mezi nejaktivnějšího svazáka byl vyhodnocen můj Pavelka. Dovolte mi, abych vám předal skromný dar, aby se ti to hodilo. A ať pokračuješ aspoň tak, jako tady. A ještě mi dovolte, abych předal soudruhu Jaklovi, který splnil nejvíc teda svoji soutěž o přípravu svého nástupce. Malou takovou pozornost. Všechno. Takže vyčerpali jednu část a nastoupíme tu druhou. Když tam Duraj zakřičí na kuchaře, takže bychom se do toho pustili. Jinak vám popřeju dobrou chuť. Doufám, že jako se rozloučil v Žandově. Jako doufám, že jsi někomu předal. Že si splnil Jako štafeta, ale.
Do civilních zaměstnání, kde teda budete ho zapojeni do toho výrobního procesu. Uvidíte sami, že některým změnám došlo ve společnosti. Jinak nevím, co bych vám řekl.
Asi jenom to, že bych vám chtěl poděkovat za to, co jste tady vykonali. I když nejvíc jsme se setkávali v tom dobrým, ale myslím si zase, že to nebylo tak zlý, aby jsme se měli teda za co stydět. Jinak jsem vám přál, abyste se dostali v pořádku, všichni do svých domovů, někteří už se bez uložení. Máme ty zkušenosti, ty ne, a pak najednou přicházejí oznámení. Hlavně, abyste se vám něco během cesty nestalo, abyste se taky vydali, dávali se na své pozor a vzpomínali na to, co bylo dobrý. Přece jenom jste tady zažili kus života, ale to se nezapomíná. Jinak mi dovolte, abych mezi náma přivítal předsedu Národního výboru z Kinžvarku, kterého jistě všichni dobře znáte, Soudruha Jágra. A zástupce velitele záporu majora Rakouta. A hlasujeme hlavní osobu filmaře, kde se na sebe podíváme. No, co víc? Hlavně, abyste ještě bych vám chtěl popřát hodně štěstí v tom osobním životě, ať se vám všechno daří, tak aspoň jak si představujete. A hlavně hodně spokojenosti, včetně vaší budoucí i nynější rodiny. Děkuji. Měli jste možná ještě tu smlouvu, že náš člen sboru pro občanské záležitosti Vána Zemerský v době, kdy jste přicházeli nebo jste byli vítání, tak byl teda dovolené, takže ten následující ročník, který bude po vás odcházet, tak se uvidí v tom, kdy jste byli vítáni. Takže když jste byli vítáni bez kamery, budete odcházet s kamerou.
Musíme trénovat. Takový prostě neotesaní mladí kluci a dneska po 12 měsících odcházejí mladí muži, kteří v mnoha případech už vědí, čeho jsou schopni. A navíc prostě na základě těch životních zkušeností, které jste získali v průběhu vojenské služby, také víte, co můžete sami od sebe čekat. Někteří z vás propluli tou vojnou tak bez nárazu, no někteří s nárazem, ale dneska je všechno zapomenuto a odcházíte všichni společně. Já bych vás odměňování podle toho kázeňského řádu, podle té hlavy 3, buďte pamětliví toho, že prostě tohleto poučení je k nezaplacení pro civilní život. Odcházíte od nás v době, která je skutečně velmi pohnutá. Mnozí z vás přijdete na pracoviště a zjistíte, že už to tam není zdaleka takové, jako to bylo, když jste odcházeli. Na druhé straně ale myslím si, že právě můžeme věřit v to, že se dokážete uplatnit všude tam, kde vás naše společnost bude potřebovat. A za to, že jsme tady s nimi strávili téměř 2 roky. A můžeme říct, že by nám všechny roky mohli závidět takový funkcionáře, jako jsou tady. Ročník vám přejem, aby se vám nevedl.
Já vám děkuji, když jste jedni z mála, kteří mi to přejou. Jo? Protože každý hovořil teda z těch svých známek a tak podobně, že říkají, že budu holku. Tak měl dvě, to bych neměl mít třetí. Jo? A ještě jenom máte. A líbil se mi, jak jsi řekl, že nám děkujete za ty... Tak nějak jsme to vydrželi. Ne. To byl totiž tak, jakože děkujete za to, že jste tady mohli být. Že jsme tady takhle, že jste tady ještě hůř. Myslím, že vás teď natáčíme video, aby jsme vás tak mohli pátrat. Tak doplňte. Pro organizátor chci se doprostřed. Jsem se schoval. Sodra Rokopila a Sodra Klesnila. Samozřejmě dneska, když se tady takhle scházíme naposled, každý z vás má jiný pocit. Samozřejmě na mě to jinak působí, že jo, protože každý si tady pak už na to špatný zapomenete, budete vzpomínat na to dobrý. Někteří řeknou, že už na to si v životě nespomenou radši, ale uvidíte sami, že za pár let se vám to vrátí všechno zpátky. Budete vzpomínat na kamarády, který jste tady získali, některý dobrý, kterým se budete scházet i v cílu a který se vám bude vracet. Chtěl bych říct, že jste tady odvedli kus poctivý práce. Za to je vám třeba poděkovat a vyslovit vám vlastně takový dík za to, protože víte dobře, že jsme neměli jenom samý úspěchy, ale jsme jiné úspěchy a dokázali jsme se všem tak nějak rozumně vyrovnat. To, jaký jsme měli teďka problémy, je to za náma. Budeme se snažit s tím samozřejmě vyrovnat dalším období. Tomu už samozřejmě nám nepomůžete, protože už jdete domů, kde se dostanete do civilního prostředí, do práce, do lidního života, mnozí z vás se bez zhožení. Takže doufám, že si na nás v tom civilním životě vzpomenete, až se budete ženit a poslete nám aspoň oznámení, aby jsme měli na vás nějakou pomádku, že osměkali. Chtěl bych vám popřát hodně úspěchů v tom civilním životě. Hlavně, abyste se pořád dostali domů, protože, no to není tak smíchu, protože zkušenosti jsou jiné. Takže když vypustíte z těch lesů druhou zvěř, první stánek a je to malé. Takže bych vás tak nějak chtěl vyzvat, abyste na sebe dávali pozor, abyste šťastně dojeli domů, abyste dojeli domů, pro nás teda udělají. Ta spolupráce se neustále hlubuje a věřím, že to bude i v ročníku následující po vás. Přesto vzpomeňte si na tento kraj, kde jste teda trávili 2 roky svého života. Nezapomínejte na něj. Budeme rádi, když se do tohoto kraje budete vracet. Ať už příležitostně, nechci říkat na to vám, ale příležitostně vás zase rádi teda uvidíme. Přeji vám šťastnou cestu domů, hezký sklidání doma a nezapomínejte na tento kraj, kde jste strávili kus svého života. Malou vzpomínku na tento kraj vám dovolte, abych vám předal.
Lázeňství je na tom nepoměrně lépe, než jsme na tom my. Dovolte mi, abych tedy vám všem poděkoval za odvedenou práci, za ty strávené dny a noci na pohraniční jednotce a v terénu zejména, i za ty hodiny, dny potu na těch signálních zařízeních, aby fungovalo, aby se lidi najedli, aby jezdili vozy. To teď z vás všechno spadne, ale nastanou jiné povinnosti, jiná zodpovědnost, jiné úkoly. A pro ten všední schod nakonec zapomenete na to, že jste měli nějaké problémy se svými nadřízenými. Zapomenete na ty krušné chvíle na pohraniční jednotce a začnete vzpomínat jenom na ty zážitky, které jste měli. Vystupte. Pojď Sláma. Pojď Petrus. Pojď Pilák. Pojď Sovič. Pojď Cholina. Pojď Duba. Pojď Zeman. Pojď Vala. Pojď Stavinová. Svobodník Smejkal. Svobodník Kolanka. Svobodník Hartmann. Svobodník Macháček. Dle téhož rozkazu Bekáznického řádu zbrojních sil ČSSR hlava začánek udělil osobní snímek vojáka vyfotografovaného před rozvinutou bojovou zástavou. Četař Popek. Paní Lancman. Zde. Paní Mariška. Zde. Zánosku dáte zpátky. Sláva je tam. Realizaci to vyřevala vláda. Ale zločí z povolání. Já to zločil ve vagu.
Z praporu, a vážený soudruhové velitele roty a vážený předseda Městského národního výboru v Kynžvarty, bych chtěl jménem nejstaršího ročníku, který odchází do zálohy, poděkovat vám všem, jak z brigády, tak opravdu z toho praporu, který pro nás jako udělali hodně, brigády to samé, ale prvné řadě jsem chtěl poděkovat jako nejstarší ročník za všechny našemu veliteli roty, který pro tuto rotu si myslím, že udělal nejvíc. Pro nás udělal opravdu hodně, nikdy nás ver, nás nikdy jako nevyhodil. V prvé řadě to byl nejdřív člověk a pak teprve funkcionář. Takových lidí si myslíme, že pohraniční stráže potřebuje, a u takových lidí je velice málo. A bych chtěl ještě jednou našemu veliteli poděkovat opravdu za všechno, protože si myslíme, že to je férový a správný chlap. Já bych ještě přeju ještě vlastně našemu veliteli všechno jako nejlepší, hodně úspěchu jako v životě, jak v soukromém, tak všechno, aby se mu narodil pořádný kluk. Uvidíme, to zapíš březnu. Víte dobře, že všechno nebylo tak, jak jsme to představili kolikrát, že jo. Každý víme, že jsme měli občas nějaký ty roztržky a takový, ale to už patří k tomu. Takže teďka už nás bývá jenom ta volná zábava. Víme, že se jdeme dělat program ještě do těch pár hodin, které nám scházejí do rána, tak, aby jsme si nekomplikovali jeden druhý. Ještě jenom děkuji. Vojín Němec Jan, biten srdce. Vojín Polák Ivan, vojín Veselý Petr, biten Děčín, vojín Lukáš Antonín, Peršovice, okres Přerov, vojín Marcovič Petr, Hlohovec, vojín Kozubík Roman, Košárková, okres Senica, vojín Zajíc Milan, na Štětice, okres Ústí nad Labem, vojín Nať Oto, Topolčany, vojín Fischer Jiří, Horní Beskovice, vojín Kopal Josef, Jablonec nad Nisou, vojín Javůdek Jiří, Děčín,
Šimovič Pavel, Vaďovce, Kotleba Roman, Povážany, Kubásek Miroslav, Česká Lípa, Vošanský Josef, Trnava. Děkuji. Vážení příslušníci pohraniční stráže, při dnešní slavnostní příležitosti vás jménem Městského národního výboru Lázních Kněžmartu co nejsrdečněji pozdravit a přivítat vás, i když jen na přechodnou dobu, do řad občanů našeho města. Nastoupili jste základní vojenskou službu u pohraniční stráže. Věříme, že všichni společně se svými kamarády a veliteli úkol uchránit naši hranici čestně splníte. Dovolte mi také, abych vám řekl několik slov o místě, do kterého jste se dostali. Lázně Kynžvart je integrované město spolu s osadami Vysoká, Jedlová, Stará Voda, Sekerské Chalupy a Lazy. Léčebný charakter československého lázeňství není dán jen na léčbu určitých onemocnění, ale i zaměření na léčbu rozdílných věkových skupin. Lázně Kynžvart jsou určeny výhradně dětem ve věku od 2 do 12 let. Lázně jsou v provozu celoročně. Město je situováno v nadmořské výšce 730 metrů nad hranicí přízemních mrch a v místě vysokého oslnění. Podnebí má ráz podhorský s účinkem tonizujícím mírně dráždivý. Od 13. století zde stál důležitý pohraniční hrad, jehož podhradí vznikla trhová osada. Obec byla obdržena tržními výsadami zvláště v 15. století. Od roku 1630 byla v majetku Metternichů. Léčivé prameny jsou známy od roku 1454, ale vlastní lázně byly založeny v roce 1822. Hrad Kynžvart byl několikrát poškozen a znovu obnoven, až po požáru v roce 1648 spustl. V lesích stojí klasicitní zámek přestavěný z raně barokního sídla v roce 1833 podle plánu architekta Petra Nobileho pro knížete Metternicha. Pamatuje mnohé vzácné návštěvy a diplomatická jednání. V současné době je uzavřen a provádí se rekonstrukce. Ve městě jsou umístěny mimo již zmíněné dětské léčebny i průmyslové závody na výrobu taveného čediče a zemědělské a lesní závody. Pokud se týká Městského národního výboru, v roce 1976 byla otevřena nová základní škola, v roce 1987 nové nákupní středisko a domov penzion pro důchodce. V roce 1985 byl rekonstruován tento národní výbor. Za výsledky v plnění volebního programu dostal náš Městský národní výbor čestné uznání vlády České republiky 3. stupně v roce 1987, za rok 1988 čestné uznání Ministerstva vnitra ČSR. Navázali jsme s vaším útvarem pohraniční stráže dobré styky a věříme, že spolupráce mezi vámi a naším Městským národním výborem se bude i nadále úspěšně rozvíjet. Za účinnou pomoc v roce loňském chci vašemu útvaru poděkovat. Vážení příslušníci pohraniční stráže, za malou chvíli obdržíte na pobyt v našem kraji malou upomínku. Vítáme vás na půdě našeho lázeňského pohraničního města. Děkujeme vám, že jste i vy odhodláni přispět k ostraze i ochraně naší státní hranice. Upomínka, ať vám po celý život připomíná náš kraj, naše odhodlání uhájit tuto hranici proti každému nepříteli, jak to vždy v minulosti činili vaši starší kamarádi. Takže dovolte, abychom vám teda předali malou upomínku na dnešní vítání a zároveň jste se nám zvětšili do našeho sboru pro občanské záležitosti. Takže kdybyste postupně přicházeli.
poslanče, vážení příslušníci, stali jste se na přechodnou součástí tohoto našeho místa. Věřím, že budeme vycházet, určitě se nevidíme naposled. Budeme vycházet určitě dobře. Budeme rádi, když i po vojenské službě někdy navštívíte na tento kraj, budete vám vítat. Tím končím, přeji vám příjemnou službu.